Kdo mě tam bavil teda, a to se omlouvám, že teda já běžně takové ty interní ze schůzek nevypouštím, ale vzhledem k tomu, že on se tam pokouštěl vypouštět naší konverzaci jako mobilní, teda spoustu věcí vypustil samozřejmě. Koho jsem si oblíbil, tak je jeho přítelkyně, nebo už možná žena, kterou si bral vždycky na ty schůzky naše, ale ta byla super prostě. My jsme se bavili a on říká, no tak to pojďme udělat třeba jako v říjnu, jako teďka to bylo, v létě jsme se nějak bavili. A ona říká, ty jsi posral, ne? A co jako? No tak v říjnu máme oslavu narozenin, ne? No. No tak tam nepřijdeš s rozbitou držkou, asi ne. A říká, no a třeba mi nedá do držky. No to víš, že ti dá do držky.